Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a dneska opět mormonismu. Jdeme dál v řadě mormonských osobností, těch negativních osobností. Přičemž v tuhletý kapitole se vlastně dozvíme hodně o podstatě i knihy Mormonovi a starověkého mormonismu, tak jak ho chápou tedy mormoni. My jsme minule skončili s antikristem Korihorem, který prostě byl zavražděn vlastně za to, že byl svobodný ateista. Následující příběh je hodně zajímavý a vypráví o tom, jak Alma, což je jeden z těch jakože kněžských hajzlů, který tam jakože byli proti němu, ale tak oni jdou na misi k nějakým jiným, ještě bílým indiánům, kde je ještě větší teokracie, což je zase vidět, že tohle to byla jako umírněná, takový jako šaria, oproti nějakým jako víc. A to bylo právě u Zoramitů, kde vlastně mezi Zoramity i toho Korihora nakonec zabili. Jo, to vlastně nezabili Nefité samotní, ale právě tuhle ti Zoramité, což je prostě další z mnoha úplně národů, který vždycky v knize Mormonové jsou popsaný a člověk v nich má hrozný guláš. No a Zoramité jsou hrozně zajímaví, protože oni mají v ústředí vlastně takový temný symbol, temnou takovou jako svoji majskou věž, babylonskou, která se jmenuje Rameumptom, což je strašně strašidelný jméno. Oni to nazývají tedy vysokou synagogou, na kterou vždycky pouze jeden může vystoupat až na vrcholek a tam vždycky prostě řekne nějakou naučenou modlitbu. A je to systém u Zoramitů, kde věří, že vlastně k tomu, abyste mohli být součástí toho božího stáda, musíte hodně platit. Takže tam vlastně opravdu můžou být jenom ti bohatí, což je jedna věc. A chudí nemají naději na spásu, prostě to je úplně jakože smůla. A na druhé straně vlastně oni věří na tom stupínku vlastně v to, že jsou úplně vyvolení, jo. Tady vyvolil si nás, abychom nebyli svedeni jako ten zbytek, jo, kteří všichni bloudí. Vlastně je to taková extremizovaná podoba jich samotných, těch nefitů, jo. Není to zas tak moc jako odlišný. No a ty další kapitoly vlastně vypráví o boji toho Almy proti tomuhle skorumpovanému systému, což je docela jakože hezký. On učí ty chudý lidi, že každý může komunikovat s Bohem. Jo, vlastně vysvětluje jim spíš takovou panteistickou povahu božství, než nějaký princip synagog. Což, kdybychom kriticky uvažovali na tu knihu Mormonovou a nad těma postavama a neměli to zkreslený jak dnešní mormonskou vizí, tak jakože tou původní indiánskou redakcí, která vlastně to redigovala, jakože knihu Mormonovou, tak bychom mohli vidět v tom, že vlastně i díky tomuhle Alma zase pochopil určité věci, i o možná tom kněžském systému jako takovém. To je hodně věcí, které jako následně možná mohly být vynechány z těch rekordů, kdyby byly jako z těch záznamů, kdyby byly teda bývaly skutečné. No následuje spousta divných kapitol v knize Mormonově, kdy se tady mluví o učení dvou proroků, kteří nikdy jinde nejsou zmíněni. Zenos a Zenok. To je prostě taková jako oblíbená látka pro mormony, kteří jako chtějí trošku jako hlouběji něco zkoumat. To je takový jako candy pro ně knize Mormonově, kdy prostě jako nikdo vlastně neví, kdy žili, protože on najednou o nich mluví, Alma, jakože jo, ty přece znáš Zenose a Zenoka, ale nikde se o nich jako nemluvilo. A je to podle Mormonů a jejich víry vlastně způsobilo tím, že ten záznam knihy Mormonově, který máme, to je prostě redakce něčeho, co bylo takhle, jo, to prostě někdo zredigoval, ale tohle bylo zase předtím tohle. Jo, někdo se sbíral spoustu různých textů, ty udělal do jednoho textu a ten ještě se jednou jako takhle redigoval. Takže ve výsledku máme jako jenom takovou polívčičku, kterou psal teda nejspíš takzvaný Mormon, proto se to jmenuje kniha Mormonova, což byl jakože indián 3. a 4. století našeho letopočtu. No, tohle to furt pokračuje. Prostě začínají, prostě furt se tady hovoří o prostě posvátných věcech, ale za chvilku. Tady pak jsou přikázání Almova tomu synovi a tak dál, přikázání Almova, jeho synu Koriantovi, prostě teď najednou Alma, prostě my jsme uprostřed děje, Alma se najednou začne loučit se svýma dětma. A oni vždycky, nejvtímější na tom je, že oni jakože to psali do kovových desek údajně. Jo, a vždycky tam píšou, jelikož je nesnadno velice rýtit do těchto desek, nemůžeme vám říct víc o tomto zajímavém tématu. Poslechněte si raději kázání Almy, které je totožné jako všechno ostatní kázání. Takhle to opravdu tam vždycky jakože chodí. Jestli znáte k těmu barbaru, tak víte, že to jako je true. No ale pozor, přichází tady už trošku nějaká změna, když se tady rozloučí s těma synama. Jo. Kapitola 43.
Almovi. Alma a jeho synové káží slovo. Zoramité a další nefičtí odštěpenci se stávají Lamanity. Přestupujou, možná i stmavli. Lamanité přichází do války proti Nefitům. A kapitán Morony ozbrojuje Nefity ochranným oděním. Pán zjevuje Almovi válečný plán Lamanitů. Nefité brání své domovy, svobody, rodiny a náboženství. No, tohle je prostě taková vlastně vrchol těch hrdinských příběhů, kdy začíná vystupovat kapitán Morony, který je jako docela hustý. Je to vlastně jako bojovník typicky americký za svobody. A on i vytvoří vlastně, roztrhne svoje roucho a napíše na ně jakože do nějaký jakože přikázání nebo vlastně základ, něco jakože ústavu toho nového státu, co prostě v co jako věří, že mají právo na tu svobodu každý občan prostě podle sebe mít svoji rodinu a víru a že prostě nemůže to být monarchie a že to musí být demokratický systém a že tam nesmí být teokracie nebo jenom jedno náboženství, ale že jich tam musí být více. Což jakoby ty Nefité dodržovali, oni jakkoliv jakože furt chtěli nějaký náboženství, tak zároveň jako nechali určitou pluralitu, což tyhle ty Zoramité, kteří ovládli Lamanity, vlastně nechtěli, ty chtěli jako už jenom jednorázově prostě všichni uctívejte na stupínku a prostě kapitalistický náboženství. No, Morony je velký hrdina, ale vystupuje proti němu také velký antihrdina. A tím to dneska zakončíme. Ten antihrdina se jmenuje Amalikiáš. Já tady o něm přečtu. Amalikiáš osnuje, jak se státi králem. Morony pozvedá zástavu svobody. Soustředuje lid, aby bránil své náboženství. Praví věřící jsou nazýváni křesťany. Zbytek Josefů bude zachován. Amalikiáš a odštěpenci prchají do země Nefy. Ti, kteří nechtějí podporovat věc svobody, jsou usmrceni. No dobře, zní to trošku jako fašismus. Ale podstatou toho opravdu je vlastně jakýsi politický souboj, který je v knize Morové docela rozepsaný, kdy najednou v tom demokratickém náboženství kvůli tomu, že bylo tak demokratický, vlastně vznikly i velký proudy, který se snaží z toho udělat znovu monarchii, neboli jako vlastně diktaturu reálnou. Prostě to místo, kde místo mnoha soudců a velice různorodých oblastí, který si vlastně jako řídí svoje záležitosti sami, což poznáváme v té knize Morové, tam je prostě milion těch různých kultur, tak najednou přichází jako proti tomu tato strašlivá vlna, která chce prostě tlačit, že všechno musí být jenom jeden styl a to je vlastně ten diktátorský režim, který se tam začne objevovat a proti kterému vlastně ti Nefité bojují, což je jako hezká zápletka a vlastně docela i můžeme i fandit v tom příběhu, což je dobré. No a Morony je jeden z těch jakoby zastánců té svobody, vlastně takového pravicového západu, prostě že to nemá být všechno kontrolovaný státem, ale více jako jednotlivě. Jsou tady jako různý rádoby proroctví, spojení Bible, knihy Mormonovy, reální Ameriky, ve který se to psalo, že jo, za Josepha Smitha a tak dál. No ale Amalikiáš, on je prosím vás hrozně chytrej. Amalikiáš vlastně má dvě cesty, kterýma uspěje. On je vlastně jeden z těch bílých indiánů, který přišel k těm tmavším a radí jim. Ale zároveň se chce zmocnit nad jejich tý nadvlády vlastně. Svoje dva předchůdce zlikviduje jednoduchým způsobem. Ono to je vždycky udělané takovým způsobem, tady popisou u těch indiánů, že vlastně když je hlavní vůdce u těch Lamanitů, tak zároveň je vždycky tam někdo jako jeho viceprezident, prostě někdo, kdo ho když tak zastoupí, kdyby ten náčelník zemřel. Ale kdo jinak jako moc nemá se, co, prostě jenom jeho poradce a je pod ním. No a tady se vlastně stane to, že Amalikiáš tohodle druhýho týpka, nejdřív se dostane nahoru, toho druhýho týpka pomalinku otráví. Vlastně dává mu jed skrz svýho služebníka každý den trošku, aby ho postupně zlikvidoval a nebylo to vůbec nápadný. A potom toho hlavního krále toho prostě jakože zabodne. Prostě strašným takovým jako zákerným způsobem a ještě to schodí, vlastně udělá, vytvoří konspirační teorii a schodí to jakože na služebníky toho krále. No je to docela legrační. On je, tady to vlastně vidíme. A stalo se, že Amalikiáš uprchl s malým počtem svých mužů a zbytek byl vydán do rukou Moroniových a odveden zpět do země Zarahemla. Nyní Morony jsou mužem dosaženým
dosazeným nejvyššími soudci a hlasem lidu. Jo, oni předtím ty soudcové odhlasují vůbec, že on může jako je zastávat. I když on tam má chvilku takovou, jako že jim řekne, hele, i když mě nejmenujete, tak já to prostě udělám pro svobodu té země, což je jako zvláštní moment, ale vlastně jako, že je docela hrdina. A byl hlasem lidu, hlasovali. Jo, to je důležitý právě v tom demokratickém systému, jsou vlastně i hlasy lidu a ti lidé si volí snad často i toho soudce. No, prostě je to prostě všelijak jako zajímavě udělaný. Kde pak to tady máme? Tak, tady. Hisa. Tudíž měl moc podle vůle své, aby nad vojsky nefitů stanovoval a uplatňoval pravomoc. Vlastně měl jako absolutní moc vojenského generála. A stalo se, že dal usmrtiti každého z Amalikiášitů, který nechtěl vstoupit do smlouvy, že bude podporovat věc svobody, aby si mohl udržet i svobodnou vládu. A bylo jen málo těch, kteří smlouvu svobody odmítli. Takže je donutili vlastně podepsat, nebo každý z nich souhlasit s tou podstatou té svobody, že nebudou se snažit zlikvidovat všechny ostatní názory, ale že budou žít svobodně v tom sekulárním pluralitním systému, nebo pseudosekulárním, prostě decentralizovaným systému, který tam vlastně v době té nefické fungoval. Přemýšlím, jestli vám tady ještě dočíst, jakoby, já vám dočtu tu kapitolu, abyste viděli, jak jako končí ještě tak příběhy vždycky tady. Dal usmrtiti Amalikiášity. A stalo se také, že dal vstyčiti zástavu svobody nad všechny věže, jež byly v celé zemi, kterou nefité vlastnili. A tak Morony zasadil mezi nefity korouhev svobody. No, to byla ta podstata jeho revoluce občanské. A počali opět míti mír v zemi. A tak si udrželi v zemi mír téměř až do konce 19. roku vlády soudců. A Helaman a vysocí kněží udržovali řád v církvi. Ano, dokonce po období 4 let měli v církvi veliký mír a radost. A stalo se, že byli mnozí, kteří zemřeli, pevně věříce, že jejich duše budou vykoupeny Pánem Ježíšem Kristem, tak odcházeli ze světa s radostí. No, moc pěkný. A byli někteří, kteří zemřeli na horečky, které byly v zemi v některých obdobích roku velmi časté. Ale oni neumírali tak mnoho na horečky, díky výborným vlastnostem mnoha rostlin a kořenů, které Bůh připravil, aby odstranil příčinu nemocí, jimž lidé podléhali kvůli povaze podnebí. Tady je vlastně, to je jedna z takových těch lepších část, kterou, když Joseph Smith vlastně vytvářel knihu Mormonovu, tak on věřil hodně jakým, jako lidovým i magickým praktikám a spoustu dalším věcem. Takže on nebyl proti tomu a vlastně nejspíš, když to psal, tak si řekl, hele, tak to tam takhle strčím, ať můžu pak to používat v té církvi, že kořínky a rostlinky a všechny ty věci a ganja prostě jsou všechno super. Ale bylo velmi těch, kteří zemřeli vysokým věkem a ti, kteří zemřeli ve víře Kristově, jsou v něm šťastní, jak se musíme nezbytně domnívat. No, tak já nevím, jestli se to musíme nezbytně domnívat, ale zajímalo by mě naopak, co si myslíte o této kapitole, co si myslíte o Amalikiášovi, Moronim, co si myslíte o celém tom jako příběhu, o těch Zoramitech a jestli ve vás třeba tohleto, jestli vás překvapuje, že je třeba kniha Mormonová tak bohatá na různý příběhy a jestli vás to třeba jako zlákalo přečíst, tak se mějte hezky.